Čímže se to v Šardicích maluje? Pískem. Ano, i toto je jedna z jihomoravských tradic. Pískem vysypávané ornamenty byly v roce 2021 zapsány na seznam nemateriálních statků Jihomoravského kraje. V současné době se připravuje nominace na zapsání na seznam nemateriálních statků České republiky. V Šardicích byla slavnostně pokřtěna brožurka malování pískem v obřadní síni za doprovodu voníček ze Šardic. Při této příležitosti byly v augustiniánské rezidenci v Šardicích vystaveny také fotografie Kamily Reichmanové a Jiřího Zaňáta na toto téma. Jak vznikl nápad vytvořit brožurku malování pískem? Před několika lety tady Česká televize točila pořad Folklorika a děti ze základní školy byly s malerečkama malovat, stavět máju a moje děti tam byly taky, tak jsme s kamarádkou právě co dělá ty fotky, jsme se tam šli podívat, ona že bude fotit, tak jsme si to zkoušeli a říkám, no to by bylo úžasné se to trošku naučit a ty návody, postupy si nějak uchovat, digitalizovat ty vzory, že je moderní doba, tak věci digitalizujeme. A protože se věnuju grafickému designu, tak jsme se do toho pustila. Kamila fotí od kamarádky, teď už vlastně manžel taky fotí, tak jsme to dali tak dohromady a udělali jsme pár příjemných odpolední s malérečkama v Šardické chalupce, se potom nafotili nějaké fotky do té brožurky. Na brožurce spolupracovali voničky, tetičky malérečky, rodina, přátelé. Velkou měrou brožurce přispěla paní Věra Koledany, která jí dala úvodní historické slovo. Tento zvyk předpokládáme, že se vlastně vzniknul z hygienických důvodů v obydlích, které měly dusanou podlahu. Jenomže v polovině 19. století se začaly ty dusané podlahy hliněné vyměňovat za prkené, tím pádem tento zvyk už neměl opodstatnění, ten hygienicko-magický zvyk. Takže se to přesunulo před domy, zřejmě z důvodu toho, že si ty ženy jednak byly zvyklé, že na to malování a jednak si chtěly dělat kolem domu krásno, tak jak byly zvyklé vlastně z těch interiérů. Kde všude se ta tradice dodržuje? Tradice se dodržuje, aspoň co teďka víme, tak pouze tady v Hovoranech, v Šardicích a ještě v nedávné době v Ježově, tam žila paní Kiliánová, která to zdědila po své prababičce, tady tu schopnost malovat pískem. Malování pískem má svoje pravidla, mohou se malovat pouze nějaké ornamenty nebo si mohou malérky vymýšlet? No, malérky většinou fakt opravdu dodržují ty ornamenty toho daného regionu. Předpokládám, že jakákoliv umělecká invence není úplně jakože ta správná a pochopitelná, ale každá ta obec má vlastně ty svoje a proto vznikla i tady ta knížka, která vlastně ty šardické ornamenty nějakým způsobem přibližuje návštěvníkům a zájemcům. Pro takovéto malování si nemůžete vzít jen tak nějaký písek z pískoviště, ale maluje se sklářským pískem s přídavkem mouky. Po pokropení vodou se ornamenty spečou a vydrží tak déle. Při této významné příležitosti si mohli návštěvníci malování vyzkoušet. My jsme zatím vyspovídali pamětníci tetičku malérečku paní Boženu Maradovou. Jak dlouho malujete pískem? Tak asi tak od 5 roků a už je mě 76, takže to už je dlouhý desetiletí a moc mě to baví. A hrozně ráda, když jsem byla školačka, tak jsem malovala květiny různý a tak, takže potom, až jsem malovala tady toto, my tu rádi malujeme rajský jablíčko a to je základ. A potom třeba list z révy vinné a hrozen, nebo taky jatelinka pro štěstí, a nebo taky chrpa v poli růsty, polní květy, to všechno naše maminky uměly vyšit a vymalovat na tým chodníku. A malovalo se to v různý církevní svátky před kostelíčkem a před domama. A hlavně potom se to maluje v hody, protože my tu máme kostelíček zasvěcený svatému Michailovi Archandělovi a na ty hody, to bývá tak 4. října, začátkem října, tak to malujeme aj stárkám a stárkom pod okýnečkama a žůdra před dveřama. Kdo nemá dveře, tak před vratama, včelu jsou ty domečky moderní a na výšku postavené, a tenkrát byly chaloupečky, tak se to malovalo jenom pod těma okýnečkama. Takže tak. Jak když vidím ty fotografie, to musí být hrozně náročné fyzicky. Nemáte z toho nějaké problémy se zády třeba? No právě, že ano. Právě, že ano. Těžko se to u té zemi, protože
já už mám kolínka pooperovaný obě, tak neudělám dřep, tak musím jenom jak když pokliknout a pravou nohu natáhnout a hezky tak zhora, takhle zhora, tak maluju růžičky šípkové, poupátka a ty vzory, co máme vyšívané na tom, na těch fjertůškách a zástěrkách. Kde je možné brožurku zakoupit? Tak buď můžete v Šadicích na obecním úřadě, nebo tady na rezidenci, když je otevřený, takže tam je možnost si pořídit. Na této tradici je úžasné to, že nikdy není pozdě začít. A tak do Šardic pro brožurku spěchejte a před domy na zem pískem malujte.